Joy Optik je oční optika, která již více než 20 let pomáhá všem, kteří potřebují dobře vidět. Naši registrovaní optometristé vám na nejmodernějších přístrojích změří váš zrak a pomohou vám vybrat nejvhodnější korekční pomůcku dle vašeho životního stylu, ať jsou to kontaktní čočky nebo brýle. Tým kvalifikovaných očních optiků a optometristů vám rádi pomohou s výběrem brýlové obruby a poradí, jaké zvolit brýlové čočky. Nabídka je opravdu široká. Máme pro vás připraveny tisíce dámských, pánských i dětských obrub, sluneční brýle i brýle pro sportovce. Provádíme také úpravy a opravy brýlí. Firma Joy Optik nabízí svým zákazníkům kvalitní produkty a služby za příznivé ceny a celoročně výrazné slevy. Navštivte nás na některé z našich 8 provozoven a sdělte nám vaše přání. Najdeme pro váš zrak to správné řešení.